Vítejte u dalšího videa Cest vášně. Jmenuji se Erik Huter a při natáčení Cest vášně většinou stojím za kamerou nebo někde kolem v pozadí, takže mě vůbec nevidíte. Já totiž obecně nerad stojím před kamerou, takže mě neuvidíte ani v tomhle díle, jenom mě teď výjimečně uslyšíte. Tenhle díl bude totiž trochu netradiční, protože jsme se Sofií trošku prohodili role. Hrdinkou dnešního příběhu je Dana Sofie Šlancarová a já jí budu zpovídat. Sofie je zakladatelka projektu Cyklická žena a cesty vášně, lektorka cyklických a snových kurzů, autorka knih Balíský deník cyklické ženy a 7 návyků efektivní cyklické ženy. Společně jsme také napsali knihu Návod na ženy, Objevte svůj ostrov pokladů a Čína je Čína. Sofie miluje cykličnost a stejně jako já vědomý život. To znamená, že se tak snaží žít a zároveň tyto principy předává dál dalším lidem. Ve firmách učí cyklický time management, konzultuje a také pořádá semináře, workshopy, kurzy a cyklické poutě. Vítejte u dalšího dílu Cest vášně. Ty se vždycky ptáš svých hostů, jestli se jejich vášeň projevovala už v mládí. Pozorovala jsi u sebe některou ze svých vášní už v mládí? To je dobrá otázka. Když se nad tím tak zamýšlím, tak myslím si, že rozhodně ano. Co jsem se naučila psát a číst, tak jsem vždycky milovala knihy. A vlastně jsem milovala i psát. Pamatuju si, že už ve 3. třídě jsem napsala svůj první román. Ten byl o mých spolužácích a o tom, jak jsme našli na smetišti nějaké kusy něčeho, z čeho jsme potom postavili takovou vzducholoď a létali jsme po okolí, po Jižní Moravě a velmi jsme si to užívali. Tak to byl můj první román, který už někde se ztratil a zapadl. Pak si pamatuju, že v 6. třídě jsem paní učitelce třídní vehementně tvrdila, že budu spisovatelka. A když mi bylo ještě 33, tak to pořád nebyla pravda. Potom v 7. a 8. třídě jsem vydávala třídní časopis. Prostě vůbec nevím, jak mě to napadlo, ale nemohla jsem si pomoct a musela jsem ho vydávat. No a když jsem přišla do Brna na střední školu, tak jsem byla třídní kronikářka. Celé 4 roky psala jsem třídní kroniku a dokumentovala jsem, co se ve škole dělo. No, ale jak potom člověk tak jako přichází v úvozovkách do toho reálného života, tak jsem přestávala dělat ty věci, které mi dělaly radost a které jsem dělala jenom proto, protože se mi chtělo. A začala jsem víc dělat ty věci, které se musí. Takže jsem přišla na vysokou, studovala jsem češtinu a angličtinu, takže jsem si zase šla jakoby za svojí vášní, za jazyky, za texty, za knihami. Ale tam to bylo víc obsaní nějakých prací a různých úkolů a tak. A už to nebylo úplně o tom, co jsem chtěla dělat. Už jsem neměla tolik času si psát nějaké jako básničky, které nikdy nikdo nečet, jenom já. No a hlavně, co se stalo na té vysoké škole, tak tam nějak jsem dospěla k přesvědčení, že nemůžu napsat nic, co už by nenapsal někdo jiný. Že prostě jako zkrátka pro všechno, co v životě jako napíšu, tak už to musí být někde jako potvrzeno. Tak fungovala prostě ta akademická pravidla. A já jsem ztratila svoji sebedůvěru. Já jsem ztratila důvěru v to, že prostě si můžu dělat, co se mi líbí, že se můžu živit tím psaním, že si můžu psát romány, svoje příběhy, které ještě nikdy nikdo nenapsal. No a takže když jsem skončila vysokou školu, tak jsem začala dělat korektury a překlady, což znamenalo, že jsem pořád zůstávala u těch svých textů, u těch svých knih, ale někde mě tam kousek chyběl. Nebyla jsem to úplně já, brala jsem cizí texty a ty jsem nějakým způsobem zpracovávala, překládala do češtiny nebo korigovala, vytvářela z nich něco lepšího třeba, ale nešlo to ze mě. Nebylo to, co bych já měla a mohla dávat světu. No ale pořád jsem si to neuvědomovala, protože jsem si říkala, jo, hele, takový je život, tak proč jako by to mělo být jinak, tak teďka dělám tady tohle a možná jednou se stanu tou spisovatelkou. Potom ale teda opravdu přišla ta Kristová léta a já jsem odjela na ostrov Bali a tam se to stalo.
co se teda vlastně stalo na Bali? Co se změnilo? Co se změnilo? Bali má úplně úžasnou energii. To je ostrov, na který přijedete s nějakým záměrem. A když se to nemá stát, tak ten ostrov vám prostě nedovolí, ta energie tam vám nedovolí, aby to nastalo. A naopak vás posune k tomu, co se má stát. Takže já jsem na ten ostrov přijela s tím, že jsem chtěla napsat knihu o cykličnosti pro muže, která se v té době jmenovala Manuál k cyklické manželce. Říkala jsem si, že to bude prostě jako super, budu tam mít měsíc, budu si tam prostě jako v klidu psát. A ne, a ono to prostě nešlo. Ale ten můj záměr psát byl tak silný, že to Bali mě podpořilo. A já jsem tam začala psát Balijský deník cyklické ženy. Balijský deník cyklické ženy je o tom, co jsem na Bali prožívala, jaké to tam je, jaké jsou tam přírodní krásy, jaký jsou tam lidé, co jsme prožívali na kurzu iLab Incubator, protože jsem tam byla na podnikatelském kurzu u Rogera Hamiltona, což je zakladatel dynamiky bohatství. Takže o tom všem je Balijský deník cyklické ženy. A já jsem si tam uvědomila, že prostě to psaní je opravdu mojí vášní, protože my jsme měli vždycky dopoledne, jsme měli ten kurz, odpoledne jsem se věnovala Tobiášovi, kterého jsem tam měla s sebou, a večer nastal ten správný posun, abych už řídila svoji firmu do Evropy, protože tam byl asi 6hodinový posun. No a teprve v noci jsem měla čas na to, abych mohla psát, a tak jsem vždycky psala jako do 1 do noci, do 3 do rána, a ráno jsem zase stávala někdy kolem 7. A místo toho, abych byla unavená, tak jsem byla úplně úžasně nabitá. A myslím si, že tohle je to, jak se pozná vášeň, že vlastně přestáváte vnímat čas, přestáváte vnímat únavu a naopak vás to nabíjí. Takže určitě mojí vášní je psaní a projevilo se už od dětství, ale teprve mnohem později v životě jsem se odvážila na tuhle cestu doopravdy vydat a jít zatím. Takže od té doby vlastně píšeš nejvíc. Pořád píšeš. No a od té doby, jako kdyby se to otevřelo, jak se to říká, jako kdyby se uvolnil špunt a z té láhve pořád něco teče a nezastavuje se to. Já si ještě uvědomuju, že možná pro spoustu lidí je ta vášeň neuchopitelná, protože vlastně ani vůbec nevědí, že mají ten daný talent. Jo? Protože já třeba jsem psala vždycky, když jsem se s někým komunikovala po mailu, tak jsem byla schopna během 10 minut popsat celou A4. A ti lidi mi psali, kdo to má číst, prosím tě, ty píšeš takový romány. A já jsem si říkala, ale to je jako normální, vy tolik nepíšete. A pak jsem viděla, že ti lidi opravdu mi odpověděli třeba 2, 3 řádky a víc nebyli schopni napsat. A právě na to konto jsem si uvědomila, že to psaní je můj dar, protože já jsem schopná napsat velmi rychle, velmi dlouhý text, a teprve, když jsem dostala tady tuhle zpětnou vazbu na něco, co mě přišlo naprosto normální, tak jsem si uvědomila, že to je talent. Takže i vy se můžete podívat na to, jestli náhodou nemáte v životě něco, co je pro vás naprosto běžného, normálního, a všichni říkají, hele, jak to děláš, jak je to možné, já to vůbec nezvládám. Tak zatím jděte, to je váš talent a vaše vášeň. Tenhle deník vznikl vlastně jako takové zápisky z mojí cesty za novými možnostmi. Protože měla jsem zkrátka pocit, že ten život, který žiju, a možná to znáte taky, že to není ono. Že to není přesně ono, to, co bych chtěla žít a měla žít, že ještě prostě je někde můj vyšší potenciál. A tak jsem se rozhodla, že půjdu za svoji komfortní zónu. A vydala jsem se na tuhle cestu přes půl světa, sama se synem, do úplně neznámého prostředí, mezi úplně neznámé lidi. Vůbec jsem nevěděla, co mě tady čeká. Investovala jsem do toho taky nemalé peníze. A myslím, že už teď můžu říct, že se mi to vyplatilo. Ta cesta za hranice toho, co jsem si doposud myslela, že je možné. Protože dneska už vím po těch 30 dnech, co jsem tady byla na iLabu, že můj život se úplně proměnil a že ty hranice mých možností se neuvěřitelným způsobem posunuly. Začala jsem přemýšlet úplně jinak.
A co tak teda nejvíc píšeš? Co tak nejvíc píšu? No zcela upřímně, myslím si, že nejvíc je to naše pracovní korespondence, kterou máme na Skypeu, pane kameramane. Toho je spousta. Pak píšu spoustu e-mailů, těch opravdu dokážu napsat jako tisíce za měsíc, jak mi to ten můj mailový klient počítá, tak bohužel vím, kolik to je. No a jinak teda píšu samozřejmě blogové články, protože to je úplně úžasný prostor pro mě jako tvůrce, kde si můžu psát, co chci. Píšu pro naše blogy na Cyklické ženě, na Návodu na ženy a ještě na našem dalším webu, který se jmenuje Vědomý svět. No a potom píšu knihy, takže ta moje první úplně to byl ten balíšský deník Cyklické ženy, který už jsem zmínila. Druhá knížka následovala velmi záhy poté, to bylo 7 návyků efektivní cyklické ženy. A v téhle knížce píšu o tom, že my ženy, často se nám říká, hele, fungujte prostě každý den stejně. A když pláčete, tak jste prostě jako hysterické ženské. A když jako odpočíváte, tak to se prostě jako nedělá. Podívejte se na svoji mámu a na svoji babičku, ty si to nikdy nedovolili odpočívat. Teprve když je to jako totálně vyplo a umřeli, tak si odpočinuli, že jo, na té smrtelné posteli nebo tak. Takže v téhle knížce se snažím mluvit o těch mýtech, které jsou o tom, jak má fungovat správná žena. A píšu o tom, jak funguje správná cyklická žena. Čili, že když máme fáze, kdy se cítíme unavené, tak je potřeba to respektovat, protože i v přírodě je to tak zařízeno, že teďka právě třeba zima a příroda odpočívá, stromy tady nemají listy. Nebo píšu o tom, jak důležité je dostávat za sebe emoce negativní právě skrze pláč. Protože když tyhle emoce odejdou, tak se neusadí v našem těle a proto se ženy dožívají více let vyššího věku, než se dožívají muži. O tom všem píšu tady v téhle knížce. No a potom teda konečně taky přišel čas na tu zmiňovanou knihu o cykličnosti pro muže, která se nakonec jmenuje nikoli manuál k cyklické manželce, ale návod na ženy. A nenapsala jsem ji sama, ale napsala jsem ji s tím pánem, co tady stojí za kamerou a nechce být viděná. Směje se tady na mě. A myslím, že se nám velmi povedla. Podívejte se na návod na ženy.cz. Může pomoci spoustě mužů, spoustě žen, spoustě párů, aby žili harmoničtěji ve svých partnerstvích, ale vlastně taky pomáhá mužům a ženám, aby spolu lépe komunikovali i v zaměstnání, protože naše cykličnost, ta není jen někde, třeba doma, ale samozřejmě ovlivňuje všechny části našeho života. Halo, zkouška spojení. Hlásíme se vám z ostrova Gotland, kde právě křtíme naši knížku v Baltském moři. Chybí nám tady druhá polovička autorského týmu, ale už běží, už se řítí přes kameny. A teď, jestli uklouzne, tak uvidíte i krásné záběry, jak se koupe v šutrech. Právě se nacházíme na ostrově Gotland, který patří Švédsku. A přijeli jsme sem krom jiného také pokřtít naši knihu Návod na ženy. Takže Eriku, do toho. Křtím tě vodou z Baltského moře. Ještě se zmíním o naší společné vášni k cestování. Protože ta naše společná vášeň k cestování nás přivedla k cestě do Číny, kde jsme byli v roce 2015 na podzim. A bylo to úplně super. Já jsem si vůbec nedokázala představit, jak taková Čína vypadá, co to je, co tam můžu vidět, co tam můžu zažít. Ale Čína mě úplně nadchla. Nedokážu to úplně popsat rychle slovy, jaká je Čína. A právě proto jsme to s Erikem popsali do knížky Čína je Čína, nebo zápisky z Číny od A do Z, která vyšla v roce 2016. Má asi 340 stran a je v ní na 500 obrázků, 500 fotek. Reference na ně jsou, že opravdu lidé mají pocit, že se s námi do té Číny vydali, takže Čína je Čína. No a potom jsem zapomněla zmínit ještě jednu knížku, kterou jsme také napsali s Erikem, a ta se jmenuje Objevte svůj ostrov pokladů. A k napsání téhle knížky nás inspirovaly příběhy lidí,
se kterými jsme natáčeli jednotlivé díly Cest vášně. Všechny tyhle knížky můžete najít na našem e-shopu provědomýživot.cz. No a když píšeš tolik knížek, tak to musíš mít spoustu nápadů, že jo? Jak vlastně přicházíš na nápady, co napsat nebo co dělat, jaký projekt vytvořit, čemu se věnovat? To je dobrá otázka. Ale já na ně neznám odpověď, protože mně to prostě přichází. Já vím, že my dva s Erikem jsme tady v tomhle rozdílní, protože já jsem v dynamice bohatství, o které jsem mluvila, že jsem ji studovala na Bali, tak já jsem v dynamice bohatství tvůrce. To znamená, že já jsem člověk, kterému neustále přichází nápady, neustále by něco dělal a velmi často to jenom začne a už to nedokončí. Kdežto Erik je lord, což je člověk takový systematický, vymýšlí, jakým způsobem můžeme systémy automatizovat, aby to fungovalo bez nás, aby toho nemusel dělat moc on sám, prostě aby to jako běželo a aby se ty věci dokončovaly. To hlídá on. A když já za ním přijdu a dám mu takhle jako papír prázdný a řeknu mu něco vymysli, tak on řekne, ne, prázdný papír, tím já si neporadím, to já nechci, dej to pryč. A stejně tak já funguji, když on za mnou přijde a řekne, hele, tady je nějaký rozpočet, tak to prosím tě spočítej. Tak já řeknu, ne, čísla, nechci, jdi pryč. A pro mě je to naprosto přirozeně. Takže pro mě ty nápady, to je jako dýchat. Pro mě prostě jako přichází. Já ani nevím, někdo se prostě jako berou, vždycky kročí do mojí hlavy a pro mě je jenom důležité, abych je dokázala zachytit a abych měla čas na to je zachytit. Problém samozřejmě může nastat tehdy, kdy mám spoustu práce, kdy jsem ve stresu a mám takovou tu plnou hlavu, když říkám mít hlavu jako pátrací balón, tak pak v ní není prostor na to, aby tam ty nápady mohly přicházet, takže to musím tu hlavu nejdřív vyprázdnit, nejraději nějakou procházkou nebo nějakou fyzickou aktivitou, běháním, nebo tím, že si zajedu tady na tohle moje oblíbené místo u Budějic. Prostě z toho nebojím, že by ty nápady nepřicházely. Myslím, že jich mám spoustu a moc se těším na to, jaké další nápady v tomhle roce zrealizuju. I díky tomu, že mám vedle sebe někoho takového, kdo mě dokáže přimět, abych ty nápady opravdu dovedla do toho konce a dokončila je. Takže Eriku, děkuji. Ráda se děje. Ty ale, jak už jsi zmiňovala, tak těch vášní máš víc samozřejmě. Když jsme se seznámili, tak už v té době si byla docela známá pod spojením Cyklická žena v Čechách. Od té doby se to samozřejmě ještě víc rozvinulo, prohloubilo. A já bych se teda teď jako zeptal, jak jsi vlastně přišla k téhle vášni, k té vášni cykličnosti. Tu jsi od malička přece neměla, že? To je pravda, protože tuhle vášeň jsem nemohla mít od malička, protože jsem o nějaké cykličnosti vůbec nevěděla. Tahle vášeň vlastně vznikla z problému. Vznikla z toho, že když mi bylo nějakých 25, tak jsem měla velmi bolestivou menstruaci a nevěděla jsem, co s tím a hledala jsem nějaké řešení. A docela dlouho mi to trvalo, než jsem to řešení našla. Mezitím jsem porodila syna, dlouho jsem ho kojila, takže vlastně jsem neměla vůbec menstruaci a to bylo super. Jsem si říkala, jako to je paráda, nemám teďka žádný bolesti a tak. Ale zároveň jsem prošla tím, čím prochází spousta žen, že vlastně z takové té ženy, která byla hodně nastavená na ten mužský mód, na ten výkon a na ty výsledky, jsem přešla do toho módu té matky, která tak nějak jako by plyne a jede úplně v jiném tempu a pečuje o to dítě a možná taky někdy tak jako by trošku na sebe zapomíná a taky to někdy vede jako k jiným tématům, takže mi to třeba přivedlo k makrobiotice, protože můj syn měl atopický ekzém a tak. A pak mě to přivedlo samozřejmě i k ženským tématům. No a skrze to jsem se dostala k informacím o ženském cyklu, které mi potom umožnily, že jsem začala ten cyklus vnímat úplně jinak. A díky tomu jsem vlastně přišla o ten svůj problém, o tu bolestivou menstruaci. Ta najednou odešla jenom protože jsem si uvědomila, že celá ta menstruace, tak jak ji my vnímáme, že to je velmi chybné vidění tady tohoto tématu. Protože my mluvíme o menstruačním cyklu jako o menstruaci, případně o premenstruační fázi, kdy to ženu bolí, kdy je prostě protivná, kdy prostě nefunguje, je unavená, přetížená, zahlcená, všechno. Jenomže o tom to není. Ten náš cyklus je vlastně celý měsíc a v rámci toho měsíce se nám objevují 4 různé fáze a ve všech z nich máme určité dary, které nám umožní úplně úžasně fungovat a užívat si ten život tak, jak bychom si nikdy nemohli užívat, kdyby jsme byli
jenom jednoduché a měly pořád jenom jednu fázi. Takže vlastně celá ta menstruace, celý ten menstruační cyklus, abych byla přesná, tak je úžasný dar. No a když jsem tohle objevila, tak se to stalo mou vášní, protože jsem prostě zjistila, že to neskutečně obohacuje můj život a že když já o tom mluvím a předávám to dál, tak tím velmi přispívám dalším lidem, dalším ženám, ale samozřejmě i mužům a i dětem těchto žen, protože vlastně když to ženy poznají, jakým způsobem fungují, tak se uklidní, jsou víc v pohodě, mají víc energie, jsou příjemnější na svoje okolí, věci jim mnohem líp jdou, fungují a všechno se jim líp daří. Takže cykličnost je pro mě jako vášeň a je nesmírně důležitá. A chci k tomu říct ještě jednu věc, že možná, pokud zase přemýšlíte, jaká je vaše vášeň, možná to může být něco, co je vaším problémem, co vlastně teďka řešíte a neznáte na to řešení. Protože já jsem taky dlouhou dobu nevěděla, jak se můžu zbavit bolestivé menstruace, co můžu dělat. Ale tím, že jsem hledala jsem poctivě, šla jsem do hloubky toho tématu, tak jsem to objevila a samozřejmě mi pomohla řada náhod, protože asi vesmír chtěl, abych s tímhle tématem se zaobírala a šířila ho. Ale, jak říkám, na začátku to byl problém. A možná i vy máte nějaký problém, protože to je vaše životní poslání a že to je něco, kudy se máte dát a máte to předávat dalším lidem nebo v tom pomáhat. Takových případů znám spoustu, některé jsme natáčeli i pro Cesty vášně. Existuje spousta lidí třeba, kteří nemohli mít dítě, pak se jim to podařilo, protože zase hledali, jakým způsobem se to může stát a dneska v tom pomáhají dalším lidem. Existují lidé, kteří měli problém v partnerství a hledali, jak se zase dá dohromady, jak zase být spolu, jak zase spolu trávit čas a objevili tanec. A dneska je to jejich vášeň, tančí a ještě to třeba učí druhé lidi. Existují lidé, kteří neměli peníze, kteří nevěděli, co si počít se svým životem, ale zase nevzdali to, šli do toho, hledali, šli do hloubky a objevili, jak se z toho můžou dostat a dneska to učí další lidi. Kdybych měla zmínit, tak to je třeba Stáňa Mrázková. Když teda zmiňuješ Cesty vášně, příběhy různých lidí, je i tenhle projekt tvoje vášeň? No určitě, já si myslím, že tenhle projekt má jednu takovou jako vášeň, která leží i vlastně za tou mojí vášní psaní. A to je láska k příběhům. Já miluju příběhy, já miluju je poslouchat, já miluju se na ně dívat, já miluju si je vymýšlet, já miluju je psát a miluju se z nich inspirovat, získávat prostě tu úžasnou inspiraci pro svůj vlastní život. No a když jsem se potkala s pár lidmi, když jsme vydávali, už nevím, koliká to bylo vydání, asi 3. vydání, Cyklické ženy a slyšela jsem jejich příběhy, tak jsem si říkala, hele, to jsou jako úžasné příběhy, které, proč bych je měla slyšet jenom já, proč bych se jim měla inspirovat jenom já. Takže jsme začali s Erikem natáčet a tak vznikly Cesty vášně. Nejdřív to byly jenom ženy, protože jsme si mysleli, že to bude takový ženský projekt, i když pozadí za kamerou vždycky stál ten muž, o kterého se může žena opřít. A potom jsme si uvědomili, že inspirativní příběhy nejsou některak omezené na ženské pohlaví. A přidali jsme do toho muže, takže jsme natočili i spoustu mužských dílů. A pro mě je to úplně úžasné. Každý ten příběh je naprosto jedinečný. Každý ten příběh mě znovu a znovu inspiruje k tomu, abych se snažila žít lepší, radostnější život a ještě víc inspirovat druhé. A to vám všem přeju, abyste i vy takto žili svůj život a abyste tím, co děláte, inspirovali druhé. A když mluvíš o těch jednotlivých dílech, o těch jednotlivých příbězích, Cestama vášně už do dnešního dne prošlo celá řádka lidí. Měli něco společného, nebo zaznamenala si tam nějaký společný prvky u lidí, kteří se vydali na cestu svojí vášně? Myslím si, a ono mi to teďka moc nemyslí, protože já jsem si vymyslela, že tady budeme natáčet venku a ono je tady teda pěkná kosa, asi tak jako -8, svítí sluníčko, ale tady je stín. Takže jak mi to tady takhle v mrazu jako nemyslí, tak si myslím, že to, co mají ti lidé společného, je, že se odvážili vydat
za svoji nějakou, říká se tomu obvykle, komfortní zóna. Že žili v nějakém jako vajíčku a jednoho dne se rozhodli, že kopnou do té skořápky a vykročí ven za ten bezpečný obal. A nebylo to pro ně mnohdy jednoduché, protože prostě se setkávali jako s řadou překážek a určitě třeba, když si vzpomínám na příběh takové Stání Mrázkové nebo Míši Měřínské, i spousty dalších. Ale nějak jim to nedalo a museli zatím jít a potom se ukázalo, že to byla prostě ta správná volba. A já tady tohle můžu potvrdit i ze své vlastní zkušenosti, protože já, když jsem se vydala na cestu podnikání, tak to bylo v době, kdy jsem se právě čerstvě rozváděla, odstěhovala jsem se, byla jsem naprosto jakoby bez peněz, přestala jsem dělat to, co jsem do té doby dělala, protože už mi to nedávalo smysl. A někde od někud z vesmíru prostě přišla informace, hele, založ si firmu. A teď já jsem potřebovala 200 000, abych si mohla založit firmu a neměla jsem ty peníze vůbec a vůbec se nevěděla, jak to udělám. Ale byl tam to pořád ten vnitřní hlas, který říkal, hele, tohle je ta správná cesta. A tak já jsem to udělala, ty peníze se podařilo sehnat, zafungovalo to a dneska mám nakladatelství, máme ještě další firmu, Vědomý svět. A ta cesta byla správná, ale nebylo to úplně takové, že bychom šli a hned B. Bylo to A, pak něco jako minus B, pak bylo možná trošičku jako C, pak minus D a podobně. Prostě to bylo takhle, ale to k tomu patří a myslím si, že tohle je další věc, která ty lidi spojuje, že vytrvali a šli dál, zatímco cítili, že je pro ně správné. A máš ještě nějaký další vášně? No, já jako tvůrce jich mám celou spoustu. Ty se nedají ani všechny vyjmenovat, ale na své cestě jsem si uvědomila, že si musím vybrat, že prostě nemůžu jít za všemi vášněmi najednou, protože bych se musela nějak rozdělit se na 1000 jednotlivých kousků a to by asi nebylo úplně ono. Takže jsem některé vášně musela malinko odsunout do pozadí, protože třeba mou vášní je vzdělávat mého syna doma, neposílat ho do školy, takže on, když je u táty, tak tam chodí do školy, ale když je se mnou doma, tak se s ním učím doma. A já hodně fandím takové metodě, nevím, jestli se to úplně dá říct, jestli je to metoda, ale jmenuje se to unschooling, což je vlastně nevzdělávání neboli vzdělávání životem. Je to způsob výuky, kdy si to dítě vlastně samo určuje, co se bude učit, kdy se to bude učit, jakým způsobem se to bude učit a rodič je jenom nějaký facilitátor, který tam je k tomu, aby tomu dítěti umožňoval se dostat k těm potřebným informacím nebo k těm potřebným zážitkům. Tohle mě baví úplně ze všeho nejvíc a tohle nám i velmi dobře funguje a baví nás to společně takhle věci dělat. A já bych moc ráda třeba psala i články na tohle téma, ale bohužel už na to není čas, protože se věnuju dalším svým vášním, jako je cykličnost. Takže tohle jsem třeba odložila. Nebo taky miluju práci se sny. Mně se vždycky zdály velmi divoké sny a vždycky jsem přemýšlela, co ty sny znamenají, takže jsem opět jako hledala a našla jsem svoji úžasnou australskou učitelku Jane Tersu Anderson, od které jsem se naučila spoustu věcí, jak vykládat sny, jak s nimi pracovat, jak je využívat pro to, aby nám sloužily i v běžném životě, aby měnili ty vzorce, které v životě máme a nedokážeme je jinak překonat, protože vlastně sny to je jazyk našeho podvědomí a když my se naučíme pracovat se sny, tak můžeme měnit svoje podvědomí a tím můžeme měnit i svoje vědomé reakce v běžném životě. Takže tohle taky nesmírně miluju a taky se tomu teďka pořádně nevěnuju. I když něco najdete na webu snění-a-duše.cz, je tam i takový e-book zdarma, který se jmenuje Snové krajiny a kde mluvím o těchto metodách, které můžete okamžitě začít používat pro výklad svých snů. Ale pořád to není tak, jak bych chtěla se tomu věnovat, ale já jsem z toho přestala být smutná, že to nemůžu dělat a těším se, že prostě zase jednou na to přijde čas. Mám to tam, je to tam v šuplíčku a to je možná poznání už nějakého toho pozdějšího věku, že si uvědomíme, že ne všechno můžeme stíhat, zvlášť s tím, jaké možnosti nám dnešní svět nabízí a že si musíme vybrat. A když si vybereme, tak potom je důležité jít opravdu jako do hloubky a dělat to, tu vášeň s tou co největší možnou vášní.
Ty se vždycky v cestách vášně ptáš lidí, s jakými překážkami se na té své cestě za svou vážní potkávali. Co byly třeba překážky u tebe? Já si myslím, že to, co mě nejvíc překáželo na mojí cestě za mou vášní, to se taky opakovalo v řadě cest vášně. Řada lidí to zmiňovala. A já bych to obsala jako nedůvěra sama v sebe. Nedůvěra ve vnitřní hlas. Protože ten hlas s námi mluví, ale my si říkáme, no, ale tak co když se jako mýlí a co když tohle a máme tady, je potřeba platit ty složenky a tak a prostě je potřeba se věnovat tomu a onomu a vlastně zatím nejdeme. Takže takhle já jsem odkládala tu svoji vášeň psaní a k té vášni cykličnosti mě vlastně donutil ten problém. Ale taky nějakou dobu trvalo, než jsem se tomu začala věnovat, než jsem šla ještě víc do hloubky. Taky jsem si říkala, že to možná půjde jen tak a prostě někam a budu si dělat něco úplně jiného. Ale ten vesmír mě potom naštěstí nenechal a je tady Cyklická žena, je tady spousta dalších užitečných projektů. No a pak si taky myslím, že zvláště u žen se projevuje něco, čemu já říkám syndrom hodné holčičky. To znamená, že my se snažíme žít život podle paní učitelky, podle maminky, podle babičky, podle svého muže, podle svojí tchýně, podle svých dětí a nežijeme si ten svůj vlastní život. No a tyhle dvě věci jsou ale taková záležitost, která se nedá překonat úplně jednorázově. Většina z nás se s nimi potýká neustále to pozvedá na vyšší a vyšší úroveň. Tak to byly a stále jsou částečně moje překážky. Další otázkou, kterou pokládáš každému, je pravý opak překážek. Co ti pomáhá nebo pomáhalo na tvé cestě za tvými vášněmi? Určitě jsou to úžasní lidé kolem mě, což je třeba můj syn, který mě přivedl ke spoustě zajímavých informací, které jsem předtím neměla a ani mě nenapadlo se po nich nějakým způsobem pídit, což je třeba unschooling nebo prostě úplně jiná výchova dětí, než jak to běžně vidíme. Přivedl mě taky k tomu, že jsem se začala zajímat o travou výživu, protože měl ten atopický ekzém a tak dále a vlastně inspiruje mě tím, jak je úplně jiný a nespoutaný a přemýšlí jinak než já a dělá jiné věci. Pak je to, jak už jsem dneska několikrát zmínila, ten pán, co stojí za kamerou, který mi pomáhá ve spoustě věcí, protože se nádherně doplňujeme. To, co mám já, to chybí jemu a obráceně a dohromady to vytváří nádherný celek. Někdy výbušný a dynamický, ale myslím si, že to patří k věci. A taky dneska už mám úplně úžasný tým, který se dál a dál rozrůstá a který mi pomáhá šířit ty myšlenky, zejména cyklické, kterým věřím a které chci šířit mezi co nejvíc lidí. Tak mi pomáhají všichni členové našeho týmu dál šířit. A ještě myslím si, jak se vždycky říká na předávání Oscarů, a ještě bych chtěl poděkovat, tak já bych chtěla ještě poděkovat vesmíru, protože ten vesmír vždycky stál za mnou a když jsem si nebyla jistá, tak někde ve mně, já to nedokážu úplně přesně popsat, kde, jestli to bylo v srdci, v hlavě nebo v celém těle, bylo jasné vědomí toho, že to nemám vzdávat. I když jsem neměla peníze, tak jsem měla jasné vědomí toho, že musím založit firmu. I když jsem neměla to nebo ono, tak neuměla jsem některé věci. Tak jsem věděla, že musím jít a natočit CDčko vědomého biznesu. Já jsem vůbec nevěděla, jak se natáčejí CDčka. Když jsem začala vydávat knihy, tak jsem něco věděla, část toho procesu, ale ne všechno ostatní. A to něco ve mně, za mnou, kolem mě, tak to tam neustále bylo a neustále mě podporovalo. A já tomu říkám vesmír, takže vesmíre děkuji. A poslední tradiční otázka. Každého se vždycky ptáš, co by vzkázali ostatní. Co by si ty vzkázala lidem, kteří se chtějí vydat na cestu za svojí vášní, ale z nějakého důvodu, z nejrůznějších pochybností, překážek nebo čehokoliv stále ještě váhají a nevyrazili? Neváhejte. Protože když se vydáte na tu cestu, tak možná teďka máte pocit, že vám chybí životní energie, že vám chybí elán. Proč to je? Právě proto, že jste někde mimo, že jdete úplně cestou, kudy nemáte jít. Možná se brodíte v hlubokém sněhu, zatímco tady je projetá dálnice,
kterou vám projela ta vaše vášeň. Takže se nasměrujte správně a vydejte se. Když se vydáte na tu cestu svojí vášně, tak vám přijde mnohem víc energie, budete mít v životě mnohem víc radosti, bude vás ten život mnohem víc bavit. Přitáhnete si do života ty správný lidi, budou se dít věci, o kterých jste si nikdy nemysleli, že se můžou dít. Ten vesmír se spojí, aby vám pomohl, a vy zase skrze to, že budete dělat tu svoji vášeň, budete pomáhat tomu vesmíru, protože já věřím, že každý z nás se narodil s nějakým posláním, s nějakou vášní, a teprve když to děláme, tak žijeme naplněný život. Takže ještě jednou, neváhejte a vykročte teď hned. Já ti děkuju a tímto se loučím s diváky seriálu Cest vášně. Tento díl je u konce, uvidíme se zase příště. Would you like to take a trip to a land you've never been to before? Just leave it all behind. Take a trip. Take a bum ride on that train. Would you like to to a land you've never been to before? Nebo miluju... Co miluju? Cože? Sním. Jo, snění. Je fakt zamrzá myšlení.